You Hyperion bastards had to come after me. You just had to kill Dusty. You want to treat me like a bandit? That's exactly what I'm gonna be. Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u 30. partu na hru Borderlands 2. A jak jsem slíbil, tak v dnešní epizodě uděláme ten nejlepší vedlejšák ever. Akorát, že k tomu musíme nejdřív projít trošku skrze hlavní příběhovou linku, ale ej, to bude maximálně tak. Zatáhni za tady tu páku, aby ses dostal do oblasti, kde je tady ten cápek. Takže asi tolik k tomu. Ne, no. Ok, samozřejmě Luťando má do hajzlu větší přednost než zabíjení tady těch sráčů. Poučit, tady tím bych ho nechal zabít. A to se víc bude hodit tohle, nemyslíte? Já myslím, že docela jo. Tak už chcívni, jako... Oh, to jáš. King won't talk to you unless you join his gang. So just survive whatever initiation he's got planned for you, and then give him that note. Vážně? Takže nejdřív mě chce zabít, protože si myslí, že jsem zabiják od Hyperionu. Teďko, když se rozví, že nejsem zabiják od Hyperionu, že jsem pravděpodobně nový rekrut, tak mě chce zabít, aby odstranil ty slabý. Nebo já musím zabít všechny jeho ostatní boys. Tak ok, s tím nemám žádný problém. Kurva, kde? Tamhle. Tak. Do hejzlu nemůže být prostě 5 chvil na stejném místě, jo? Prostě musí poletovat všude okolo. Jasně, že musí. Ok, tak tady ten už mě otravovat nebude. Ej, tenhle, oh shit, Suicider. Nebo teda Suicide Psycho. Whatever. Ok. Ok, tak ještě hold nebudeme mít klid, protože tady furt musí být tady ten mechanický lítající holub, který mě furt bude potravovat. Bože, jak malej. Takže jo. Co? On po mně něco hodil? No, proč řekl kurva drát? Bombs away. Ok, to je nice critical. To nebyl critical? To byl critical. Nice, další iridium. Ty vole, po včerejším iridiovém dešti. Další iridium. Yep. Tady to je ten cápek, co nám dá ten nejlepší vedlejšák ever. Shoot me in the face! In the face! Do it! Shoot me in the face! Face, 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 face! Thank you! Yep. Ten cápek nám zaplatilo 2428, aby jsme ho střelili do ksichtu. Jako proč ne? Já s tím problém nemám. Když chce umřít a dobře zaplatí, tak proč ne? Tak fajn, ale tady ten. Nice. Mi za prvý dal level up a za druhý má na sobě teda na sobě automat. A na tady těch automatech, ano, tak většinou, když jsem si to chtěl upgradeovat teďko. Jo, tady. Tak na těch automatech, který padnou z tady těch banditů právě, tak nevím, jestli jsem to říkal nebo ne, ale je na jich hodně vysoká šance, že padne nějaký to iridium. Takže jo. Zkusíme tady tu teorii. Ok, ještě hajzli. Docela dost to toho bylo. No minimálně na prodání dost. No počkej, kde byl ten sráč? Bylo by ještě tady to otevřít. A zažilo zase něco. A teďko tu samozřejmě, že jsou dva vrtulníky. Jo, tamhle je. Ty vole, ty ne zase daleko. Nemohl prostě umřít blíž, že ne? On si prostě musí umřít až na druhém konci tady té skurvený mapy.
dies. No, konečně. Tak, schválně, show me, show me. Nope. Tak, ještě jednou. Huu, tak to byla pěkná trefa. Co padlo? Oh, bazooka. Sice jo, dává korozivní damage, ale... Fuck it. Tady zase nějaký menší cash. A tak. Prokaž, že je moje teorie pravdivá. A hoď mi ten sweet, sweet iridium. To je co tohle? Jo, brokovnice. OK. A teďko iridium, prosím. Fuck. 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 Hold it. Fuck. Co padlo? Jo, pistole, super. A teďko je iridium, prosím. Konečně. Oh, granát. To je co jinýho, že? Tak fajn, poslední zatočení. No dobře, tak teďko poslední zatočený. Já přísahám, že na tom nejsem závislý. Já vážně nejsem závislý, já akorát chci to iridium, to hoď vše. Okej, se na to. Dobře, tak je hold moje hypotéza špatná, akorát protože mi jednou padlo po třech otočeních tady v tom čtyři iridia, tak jsem si hold myslel, že moje hypotéza je správná, no, bože, posarte se. Jo, whatever. Tak fajn, a teďko konečně doručit ten... ten notes, nebo ten papír, prostě tu zprávu tomu samotnému Slab Kingovi. A to bude stejnak další skurvený bandit scum, jak to dobře přeložit, prostě banditská špína. To je rozhodný překlad. Akorát škoda, že už nebudou takový vedlejšáky jako střel mě Roxichtu a dostaneš 2400 něco. No, ale aspoň víme, že tady ten vedlejšák je, no ne? Nebo že nějaký podobný existuje a že jde skutku splnit. Akorát jsem čekal, že to zabere mnohem víc času, no. Jsem čekal, že skoro vůbec nebudeme mít čas na hlavní příběhovou linku a... A jejhle, máme tu spoustu času. Fajn, takže... Jo, já to musím samozřejmě, že doručit teritory. Nemůžu mi prostě otevřít tu skurvenou bránu. Ne, já musím jít až sem a spadnout přímo do... But now it's time for the real initiation. Welcome to pain! My super-friends! You idiot always wanted to fight another Valkyrie! This is a serious! Tohle, co říkal mě... Vy idioti, chcete bojovat s dalším Vault Hunterem, tak tady je vaše příležitost, nebo to říkal někomu jinému? Hola, co ho nechat zabít co nejvíc lidí? Aha, on jde po mě. No nic, čas zabíjet. No tak někdy příště zkusím to, že je nechám zabít ty Goliáše úplně nejvíc těch sráčů a potom z nich bude tuna lootu. Páč to určitě bude. Páč, říkám já, OK? No, tak to jsem rád, že jsem vás pobavil. Pane Slab King. Samozřejmě, než vás zabiju nebo předvedu před Rowlanda. Tam nahoře se schovává. Ještě jeden. Tak. Prdele, tě to rejdu, teď vás vlastně nechci. Ustřel tu... A teď jo. Oh shit, oh shit, oh shit. Vystavej, vystavej. Dobrý.
pojď ty malý sráči. A samozřejmě, že tu není už nikdo jiný naživu. Nejsem jako okolo bejter, tam byl já zabil. A samozřejmě, že teďku tu už jsou. No, to tak aspoň, že to je rýdě, musí spadlo. Takže hej, to si si spodí. No hej, zpětku tu má. Další Goliáše, který už je mrtvý. No jako když nás na mě posílá akorát samý děcka a Goliáše. Pošit. Yes. Fajn, to je helma. Tak, fajn, to je dále. Tady to jsou toho věnce. Nice. Zhruba tak polovinu. The fuck? Jak to, že z něj nedostal ty věci? Musíme po něj dát svý svítlus. Drž hubu. I only got one thing to say to you. Okay, tak povídej. That was awesome! Brick built celou dobu Slap King? So what you want? Co chci, aby si šel pomoct svýmu starému brachovi Rowlandovi. You are the biggest badass of all time! And you survived initiation. I was wondering when Roland would call in that favor. So, the bunker. Now that you're one of us, my buzzards could help you take her down. Go! Great job. With Brick's crew on our side, we should have an easier time getting past the bunker protecting Angel. Come on back and we'll see about getting through that door that'll only open for Jack. Yeah. Tak fajn, tak běž Bricku. By the way, pokud nevíte, kdo je Brick, tak to je jedna z hratelných postav z Borderlands jedničky. No, ten byl takovej... O, samozřejmě já to ještě nehrál v době, co dělám tady to video, ale do prdele. Ale byl to takovej ten cápek, který prostě do všeho vlítne po hlavě a všem rozdrtí hlavy. Ideální pro mě. Tak fajn, tak to otevři, prosím. So, the Vault Hunter met the Slabs. What a lovely opportunity to kill two bandits with one mortar assault. Targeting beacons initialized. Beginning mortar bombardment. Oh shit. He's using mortars again! He's using mortars! Oh crap! Slab! We gotta stop those mortars or there won't be nobody left to help you with the bunker! OK, takže musíme zabránit tomu odstřelování tím kurveným měsíčním minometrem. Nebo jak všeho oni to kurva říkají. Yep, got it. A samozřejmě musíme ještě sejmout co nejvíc z těch kurvených loadrů. Že ti jsou priorita číslo jedna. Mě. Tak pojď, one punch. Fajn, tak one punch a další prostě kurva výstřely. Jo a by the way, Brick tady všechny bude prostě mlátit. Protože samozřejmě, že bude. Jo, já to bylo jsem hnedka za tebou. Oh, jo, oni tu mají nějaký beacony, ha? Oh shit. Warlow, který jsem už dlouho neviděl. Dobrý nápad. Vypadnou z kolečka, které označou, kde útočí. Nebylo by lepší, kdyby do toho prostě praštěl tím kladivem? Asi ne. Jo, got it. No a je mrtvý. Tak jdem.
destroys my beacons. First law of disabled. Here come the Watch Bandits! Yeah, oczywiście, jeśli co chcesz, Jacku. Chcę jednak tutaj prowadzić lód. Sice jo, je to nejlepší záporák v historii videoher, ale stejně. Furt je to záporák, takže jde dolů. Tím dolů myslím, že cítme, jako že jde pod kytky, ok? Bude čukat ke kytkám ze spoda. A všechno tady to, nice, další zbraň. Jo, jsi dobrý, whatever. A vážně by byl mnohem víc efektivnější, kdyby aspoň je mlátil tím skurým kladivem, nebo já nevím, měl nějaký kalach, nebo bazuku, nebo něco. Jo, jdem to roztrát na hovna. By the way, jestli se nepletu, tak by tady... Tak by tady měli občas pobíhat i nějaký ostatní slebové, který by nám měli pomoct ničit prostě tady ty věci, zabíjet roboty, a spíš ničit roboty. A bude. Oh shit, další war loader. Pojď ty sráči. Tak pojď, a ručka. Ručka říkám, dobrý. No tak, dobře, to jsou dvě, ale... Ej, aspoň něco mě. Oh shit, exploder. Tak aspoň... Chtěl, co jsem to chtěl říct? No já už nevím. Každopádně je docela dobrý, že... Jestli se nepletu, tak teďko nám pomohli už... Úplně všichni ti... ti World Huntři z jedničky, protože... Lilith nám pomohla, když jsme ji hledali, jakožto Firehawk, nebo že, jakože ona ještě v tu chvíli si říkala Firehawk. A potom Roland, když jsme ho zachraňovali. Mordecai, když jsme byli v tom... Už nevím, jak se to jmenovalo. Hollow Point, nebo tak nějak? Ne, Tundra Express. Jo, myslím, že to bylo Tundra Express. A... No a teď Kobrix? Jo, a co myslíš, že dělám? Ha? No ale docela by mě zajímalo, jak to, že na tady tu oblast potřebujou mít ten Mortar Beacon. Když na Sanctuary to nepotřebujou, protože pochybuji, že tam by to někde měli. Ten beacon jako. Badass job today, Slab. I'll meet you back in Sanctuary. Oh, and just so you know, my slabs will probably still try to kill you because they're freaking idiots. Don't feel bad about killing them. I never do. Oh, takže i přesto, že jsem teďko jeden z těch slabů, tak po mně i tak půjdou ostatní slabové. Dobrý vědět. Okidoki, zpátky do Sanctuary. No, mohl bych si už změnit hlavu nebo tu barvu, aby neuškodilo. Jo, asi to udělám. Okidoki. No, tak se na to kouknem. Mám něco novýho, by the way? Možná tak barvu. Ale tady, nope. Nope. Možná. Ne, definitivně ne. Ok, beru tady to. A tady si vezmu... Ne. No přímě k tomu se asi hodí to Classiest Man Alive, protože... Hej, ty soukromí vočka, všichni však známe Nika Valentina a ostatní tady ty soukromí vočka, ne? Nebo prostě ty soukromí detektivy. No a všichni samozřejmě kurva vědějí, že mají mít nějaký kabát a kravatu s kloboukem. Ideálně ještě ty sluneční brýle. Takže jo, nechám to takhle. A nová bazuka, ha? Pochybuji, že bude lepší, jak to moje... Nope, není. No tak tady aspoň podám všechny tady ty hovna, protože prostě kurva můžu. A nová, tady ta věcička, ha?
No to je normální skin. A ještě si to vylutíme tady. Okidoki, takže tady nic. Cash, cash. Tailands, alespoň ten cash. Co, v myčkách nebo teda v pračkách? Jo, pračkách. Nope, nope. Fuck. No, okidoki den. No, já myslím, že tady to má bazuku. Teda, bajonet. Brick. Never thought I'd be back here. Last time we talked, you didn't sound too eager to see me again. Times changed. We need all the help we can get. Even from a bloodthirsty psychopath? Who called you that? Jack? No. You did. 3 years ago. Oh. Sorry. It's good to have you back, Brick. Good to be back. And kiss each other. Seriously. OK, takže teďko tady máme už Vault Hunter Team, no prostě původní Vault Hunter Team, všichni čtyři. Tak fajn. A řekni mi, co bude dál. OK, takže buď to tady to nebo, a tady to prodám. To be honest, I got no idea how to get past a door that'll only open for Jack. Sorry to interrupt, but we've little time. Get to the City of Opportunity. To breach the final door to my chambers, you'll need to be Jack. That means passing a bioscan and speaking a password in his voice. If you can kill one of Jack's body doubles in Opportunity, I can get you through that door. As much as I hate telling you to listen to her, Angel's the best lead we got. You already know not to trust her, but be careful. Děláte si prdel. Já jsem celou už nevím kolikátou epizodu přemýšlel nad tím, kde je skurvený město Opportunity, v který hře, a ono je celou dobu v Borderlands 2. Já jsem idiot. Fajn, zapadu mě máš ty, Lilith. Hey, I got a job for you. Jo, to mi tak nějak došlo. Propaganda je noho v noho, domácí videa. Jack's broadcasting a 24-hour stream of propaganda to every family in the six galaxies, telling them to immigrate to that big-ass city he's building. You're gonna show them what a bad idea that really is. Go borrow Moxie's camcorder. Dobrý nápad. Mordecai pro mě nic nemá. Co ty, Brixy? Wanna tear something up, Slab? Yep. I'm gonna stay here in Sanctuary for the long haul, but my Slabs still need some stuff done back in Thousand Cuts. So go meet with Rocco. He's a total tool. But at least he won't try to kill you. No, aspoň nějaký mě nebude chtít zabít. By the way, něco mi říká, že Salvador a Brick by si dobře rozuměli. No samozřejmě já hraju za Salvadora, ale to nějak neovlivní tento nons, ten jejich dialog. Takže jo, asi tolik tomu. Okidoki, a tady bude podle mě něco chtít. Moxy a Sir Hammercock. To prdele, to jsem si nechtěl koupit. Chtěl jsem si koupit tohle. Tady je co? O ty vole, samozřejmě, že mi to akorát rozšíří ten inventář v bance. Nebo v tom sejfu. To je mi hovnu. To fuck? Aha, tak to asi nechce Moxy. Bane. Jsi dostatečně odvážnej a nebo šílený na to, aby si vyhledal prokletou zbraň? Zní zajímavě. The Bane. Marcus. Oh. OK, to je hluboká konverzace. Jsem rád, že jsem ji slyšel. You want my camera, huh? You can borrow it on one condition. Anything you shoot better involve naked flesh or explosions. Bonus points for both. Vážně? OK, ale seriózně. Kolik se jí tam toho vejde? Jako to musela utratit tunu Eridia. Jenom za to, aby měla tolik inventárního prostoru u, no prostě, mezi těma kozama. Tak fajná, teďko k tomu vedlejšák. Take that camera to Opportunity. I'll get something for you. And make sure you don't look at Moxie's footage. A kurva, já se chtěl zrovna kouknout na ten záznam. OK, a co pro mě máš ty?
Jack destroyed my Underdome after I dumped him, and now he wants to build his own arena just to rub it in my face. We're not gonna let that happen, Sugar. Get out to Opportunity and kill the construction foreman who's running the project. Zabít předáka, ha? Aby neměl být problém. S tím jsem si jist. Což dělá kurva tady to? Jo, to je ten kill skill. Ok, ale na co teda půjdeme první? Dobr... Ne, počká, to co? To je vlastně ty... cože to je? Jo, tam ty... A prostě ty... Ty víte co? No a jdeme prostě do těch Thousand Cuts. Ohlap, cože je tady? Jo, tady je nejdřív první stopa k tomu, no prostě k té prokletý zbraně, ok? Okay, okay. Takže nejdřív akorát se zeptáme tady Markuse, o čem to kurva je. I knew I hadn't heard the last of that gun. I bought it off a guy a few months ago. Great gun, but it's cursed. I sold it to a bandit named Horace. Okay, okay. A já teda půjdu k tomu Thousand Cuts promluvit si s Rockem. Proč je, proč kurva ne, že? Jo, Zede, já vím, že nejseš reálný doktor. To ani medic není doktor. A tím medicem myslím toho z TF2, takže... Takže jo. Tam i Heavy má blíž k doktorovi než medic, protože... Well, Heavy má doktorát z ruský literatury, takže... Jo. Na rozdíl od medika je doktor. Vole, já už jsem dávno slep. A ty seš v Sanctuary. A už jsi sundal tu skurvenou helmu, proč máš zase na sobě? Okej, okay, Roko, co chceš? Pěkná helma, by the way. Wow, hnedka to máme splněný, ha? Skvělý. Okej, povídej. Defend the Tower. Oh shit, tady to bude Tower Defense, že jo? Ty já miluju! Hey, your dumbass Vault Hunter pal is here, Brick! Fuck off. Shut up, Rocco. Alright, Slab. A Hyperion supply just landed in our turf instead of Jack's. Jack wants to destroy the supplies so we can't use them. You've gotta stop it. Take Rocco's flags. Tak fajn, že máme sebrat slabovský beacon, ha? Moc jsem neporozuměl, proč že? Aby ten jejich supply něco házelo ty zásoby nám? Nebo slabu? No vlastně já jsem teďko členem slabu, takže jo, no. And my slabs will know where they gotta go and what kind of firepower they gotta bring. Ho, tak to... O, zní zajímavě. Jak to, že to je teďko Psycho Beacon? Ještě před chvilkou to byl Slab Beacon. Tak, fajn. To je druhá. Hajzu, řekl jsem druhá. A finální bude Thailandsta. Hihihi, na to se upřímně těším, protože je přímo před tady tou kráskou. Takže jo. Looking good. Now get up to the big ass turn on the central tower. Jdu na to. Here they come, Slab. Keep the bots away from the supply crate. To se neboj. Chlap, jak to, že je teďko až tam vzadu? A jedno, musím zabít. Jediný, co musím udělat, je teďko zabít. A tady vidíte, že... OK, teďko už je Goliáš proti mě, ale to je jenom proto, že je nasranej. Předtím byl na mojí straně, OK? Měl zelený život. Už chcípni ty hajzle, děkuju. To je co tady to kanu? Já kurva, samozřejmě, že mi to museli rozbít. No, stejnak se mi to dávalo hovno damage, takže... Jo. A když to i tady tím budu dávat hovno damage. No nic. Čas přinést srandu. Ne, to nevyzněl moc dobře, ale... fuck it, je to jediné, co mě napadlo, okej? Okay?
A škoda, že se nemůže obnovit ten tonons. Víte, co myslím, ten rotočák. O, kurva. Ion loader, to jsou docela kurvy. Spáč, můžou kolo sebe hodit štít. A když do něj vlezu, tak mi to dává elektrický damage. Což je docela náhodná. Ne, no. Jo, tady jede nasraný goliáš. Jde proti mě. Chtěl jsem říct, že tady bojuje proti bandě sráčů, ale nope. Už šel proti mě. A tady je ještě jeden. To se říkalo, jak to, že po zásahu z bazuky ještě může chodit. Oh ne, na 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 na. Ty, zůstaň. Zůstaň a chcípni. Ty, chcípneš. Ty, a jí zláte. Tím bylo docela dost expu. Mí lajky. A jak to ty aj zláte. Ty skurvený boti. Toček vážně nemá nějaký lepší vojáky, který by postradal? Nebo něco lepšího, čím by mě zabil? Nebo samozřejmě mohl by použít ten skurvený minomet, ale... Na který z nějakého důvodu samozřejmě teda na tady tu oblast potřebuje... Mám se střelit do toho goliáše. On to by vlastně mu nic neudělal, když je teďko na mý straně, ale jinak. No kurva, samozřejmě, že jsou mají teďko warloadry. To je, proč by je tu neměli, že? Tak to by sráče. Čas umřít. Opíš se reaktivovat. Nice, tady je teďko tady ten. A můj něco se jim říká. Nemyslím samozřejmě, že se jim říká můj něco, ale... Vím, že jejich jméno nebo název začíná na M. A kurva, samozřejmě, že se teď budou spawnovat celá naši obranou linii. Ach, pojďte. Kurva, samozřejmě, že musel přeběhnout přímo před mojí bazuku. Což je, proč by to neudělal, že? Do hajzlu. Tak pojď, tak pojď. Já si ti podám. Nice. Fucking hell. Ok, budu nutně potřebovat tohle. Ano. A tohle. Jo, to by mělo pomoct. Aspoň na chvilku. No sice jo, jsou to jenom obyčejní psychové, který tady pobíhají z nějakého důvodu akorát s tím s tou sekerou, ale i aspoň, že ode mě budou jak je to slovo oddalovat damage, že budou ti roboti po ní a ne po mě, že budou za mě skytávat všechno to poškození. Já jsme samozřejmě, že to nebylo nabitý, protože proč by bylo, že? Let's see what they were fighting so hard to keep from us. Okie dokie, jdem se kouknout. Kam to přišlo? O, semka, nice. Tak, se ukáž, baby. To je celý? 4 Eridia? No jako samozřejmě, nestěžuju si, ale... Jestli to je všechno, co v tady tom celém kontejneru bylo... No, tak jsme právě přišli o docela dost dobrých banditů. No, okej, není mi jich ani trochu líto, ale... Stejnak, je to docela zvláštní, no nemyslíte? Okirokira, dámy a pánové, s tady tou bombou se ovšem pro dnešní epizodu rozloučíme. Doufám, že se vám tato epizoda líbila, už jenom protože jsme tady měli
zajebanou turetovou sekvenci a já strašně miluju turetový sekvence. By the way, tady to nemělo být bráno jako sarkazmus, tady to říkám naprosto seriózně. No. A doufám, že se vám líbila, pokud ano, tak zanechte like, rozhodno padně to potěší. Uvidíme se, doufám, co nejdřív u dalšího partu, kde uděláme ten vedlejšák, kde máme najít onu prokletou zbraň. A podíváme se do města Opportunity. Takže jíha, máte se opět na co těšit, zatím se mějte a čau.